Tak, vítejte v mý garáži. Na tyhle auta jsem si nevydělal, to jsem ukradl většinu. Hlavně tady to fáro, v tom jsem prcal jednu blondýnu, hoši, ty vole, ještě doteď tam mám její vlasy pod sedačkou, ty vole. Já si zasral v čekárně u doktora, v čekárně plně lidí. Chlape, já jsem si zasral, ale jakože zasral ve vejtahu. A říkal jsem si, že to není tak hrozný. Až potom, co když jsem dolů přijel s vejtahem a nastupovala moje milá sousedka. A říkám ti, že doteď už má na pořád vohlej rypák, ať už si čuchne k čemukoliv, tak má prostě vohlej rypák a nemůže za to a nemůže s tím nic udělat. Chudák. Smrdělo to jak vajíčka zmixovaný s octem. A tak jako takový ten silný pach, takový ten hustý dým, který máš pocit, že jde pomalu chytit i do sáčku, prostě. Do strany gangstři! Zdrhám! Pičo, jdou po mně aj. Zmrdí jo? Zmrdí jo? Fety přijde nahned do hry a hajzlové po mně hned cílijou, takže beru to jinou cestou. Ty teplouši skurvelstvě světla, mám xenony nový. Bez toho nic to je xenona, řekl jsem to, protože to říkají lidi, kteří rozumí autům. Tak a já si jedu pro nábojíčky, protože Fetík už dlouho v této hře nemá náboje. A díky, že jste tady se mnou a jdu si to pořečit s těma gangstrama, který se mnou tamhle vyjebali. Tam se střílí, musíte si tady dávat bacha na auto, ale hej, kdybych měl auto a kdybych žil v takovýmhle městě, kurva jako Los Santos, Los Angeles a tohle, tak neříkám nic, jako takhle si vyjet na noc pičo takovýmhle městečkem, tak jste jako docela life motherfucker. Jo, to jsem hochu volal s kámošem v čekárně a řekl jsem, že mám ebolu, no. Řekl jsem v čekárně, že mám ebolu a všichni lidi mě chtěli odprásknout, ale nebyla to sranda, protože mě bylo fakt zlé a doufám, že se tak už nestane. Tak, tady zaparkuju nějak. Ty seš asi idiot, ne? S tím Fiatem! Co to je za auto zase? Futo, jo, jebnutý futo tady má. Futo pochcaný. Pane, potřebuji nakupovat ještě, co mě vyhazuješ. Pár granátku si samozřejmě vemu, pokud byste měl. Tady to nášlapnou skurvenou bombu bych si vzal. Ty vole, taky tady tu opilovanou mrdovnicu chci taky. Brokolicu, teda brokovnicu. Koupíme, pane, 16 kufrů, prosím. Vole, to je jako bezedný, nebo co? Týpek tam na mě troubí. Ne, dobře. Kurva, kdo má fáro? Ne, prosím, ne, on mi ho rozbil. To je čůra. Pane, to je zmrt. Mechaniku, okamžitě mě dovez fáro. Kam to poslal? Kam to postavil, to auto? Kde jsi to dal? Taxi. Kam jsi to dal? Ten pičus, kam to tady zaparkoval? Nic, půjčím si tady toho Renaulta. Vypadni! Bábo praskej! Kde mám to auto? Koukám na mapu, vím, tu mapu nevidíte, já to vidím. Ale vy to nevidíte, protože to vím. A nevidím, kam mě to postavil, to auto, do prdele! Chlape, už dávno, už. Točím to přes ručku. Tak, dávám tam jedničku, hned dvojku. Pičo, jedu jak nikdo. Ty vole! Tak to mě baví, hoši. Kopím si volant, to jako už víc nejede. Zařaď! Na kolikátku jedu? Ty vole, to je idiot! Dneska mi kámoš řekl, co vlastně je v překladu joystick. Prostě to je, joystick je zábavný klacek, nebo tak něco. Prostě klacek na hraní, prostě joystick. To není joystick, já jsem vždycky říkal joystick. Ale jako ono to taky je, joystick. Já jedu k moři, vy netopíři zasraní. Tuc, huga, čaka, mám v prdeli. Proč furt? Ve všem říkám, že mám něco v prdeli. Můj rap už je jenom o tom, že mám něco v prdeli. Měl bych natočit song, který se jmenuje Mám v prdeli. Fakt řidiči prasata! Kdo to dneska rozdává, ty řidičáky? Nějaký ústoplený děda s jetej kundím šlemem, svý jebnutý mladý studentky, která si nosí učebnice, mluvnice. Tak, už tam budeme, já to vemu s kratkou, nevím, proč mi to ukazuje tak idiotskou cestu. Doleva, když to můžu vzít tady tudy. Úplně v klídečku, dívej. Tak to jsem ani nepobral, jak jsem udělal, promiňte. Slyšíte ten motor? Tak. A trošku se tady pokecáme. Už bych se měl vyměnit hadry. Tyhle hadry už mám asi rok už na sobě, jak největší žebrák. A musí to být fakt trapný. To je kundí šelm. Kundí šelm. To není kundí šerm, chlape. Šerm si možná dával s kámošem, když vám stály vaše žezla. Týpek tady docela zevlí u toho ohně a mám takovou chuť mu trefit. Ty jsi šurák, to byl můj. Můžu se zapálit v ohni? Nemůžu. Nemůžu, prostě. To není moc promakaný. Co jinak, máte teďka prázdniny zase někdo další, že jo? Teď to měli některý kraje, ty prázdniny týden, a teď to máte zase někdo. Já jsem z toho zmatený jak prase. Ty vole, hej, tahle jachta. Hoši, ta malá jachtička, sledujte to. Ty vole, tak to bych si úplně namazal marmeládu na záda. A normálně, ty vole, ju zeškrábal nechtama.
Ježíši Kriste, vylez tam, než mi to někdo ukradne. To je fakt idiot, to je idiot. On mi ho ukradne, ty pičo, on zakop. Ty dělej, ty pičo. Jo. Fuck off, buzdy. Vezmrt, on si sedl do mý lodě. Jsem zaparkoval, ty kokot. Nesmějte se, to není k smíchu do piče, když mě odlítlo auto do kundy. Za to nemůžu, že ten písek klouže, nesmějte se mě. Že vole, za to můžete vy tady s těma pičusama, tady srete ty vaše výpary zuby z těch aut. A já jsem pak dezorientovaný. Slyšíš? Dezorientovaný jsem. Parchači zasraný. Adel, ty jsi... Do kundy, ty jsi p***. Adel, to nebylo na tebe, to byla sranda. Moc ti děkuju, jsi nejvíc hodná. A tady ty smrdí mě serou. Děkuju moc, Adel, za I'm a pray for you, motherfucker! I don't give a shit what you say! Pičo, Tetris, tak to si zagamesí. Ježíš do toho. Ty vole, bacha. Ty chceš fakt máslo! Praskneš tady s sebou na zem jak omeleta jebnutá. Hoši, přestřelka je tady. Dávám si bacha. Kurva, police! Hoši, vole, já jsem jenom dovozce koblich, víte, že mě milujete. Každý ráno byste se ani nevylezli z postele, kdybych nepracoval. Kurva, nechte mě bejt, hoši. Hoši, já se jmenuji Standa, ne Standa, kecám, jsem Ludomír. Jsem Ludomír a vezu vám kobly, vy čuráci, slyšíš mě? Kolombo! Teď jsme domluvený, Kolombo! Jdi do hajzlu! Hele, jdeme rychle pro ten skúter, skurvenej. Plav, tlustoprdě, plav, tlustoprdě, plav, chybí mi nejméně života a jsem v piči. Vem ten skúter, ty pičo, ty akvabelo, co dělá? Ty pičo, ty plaveš ve vzduchu! Jebu na to. Nemá to smysl, ten kripl plave ve vzduchu. Co seš, včelka má já, ty pičo, vem ten skútr. Nemá smysl tomu týpkovi něco vymýšlet. Tak, jedu. A jdu si sehnat loď. Jedu po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Já jsem přítelova ptáka nazvala lízátko. Někdy ho ráda ochutnám a někdy dám lízátko do obalu, když už pusa nemůže. To je jako za informaci. Já beru vaši piču jako nákupní tašku. Vemu si vás do obchodu a narvu ti do piče mrkev, celer, jednohubky a česnekovou pomazánku. Fety. Ty! Keep off lifeguard only. Tak to já nejsem. Ty pičo, tady visí normálně uzená šumka. Tady visí nějaký maso. Sušijou. Aha, to jsou řetězy. Do piče. Tu loď chci. A jo, to jsou fízly. Já jsem... Ochu, začíná se pěkně zesvětlovat v GTAčku. Cítíte ten krásný vzdoušek, hoší. Zdrám, jak kdybych měl v prdeli vrtulů, chlape. Tamhle ten zmrdofil. Já nemám už to. Nejdou po mně, ne? Nejde po mně. Pičo, co to je? Praskej! Jestli mi sedne do auta, tak jsem piči. Jdi do prdele, ty pračuráku! Ty ostrouhanej vaginí rozme. Ty vole, vypakuj se. Hoši, on mi sedl do auta. Já jsem tě nepřijel zachránit, ty parchante, děláš tady bordel a já to obseru? Hovno, jeď si sám. Fuck off. Tamhle si jdu pro Mercedesa. Pičo, kde žiješ v 50. století, dětku, v čem to tady jedeš? Rychle, kurva, teď jdou po mně 3 policajti kvůli tomu kriplovi, že mi sedl do auta. Dělej, vem to Porsche, na co čekáš, tu soprde, dělej, proskoč v oknem, kurva. Simír Gerchán, dělej. Tak to je čurák. Hoří mě auto, hoří mě kolo. Dveře v piči. On tam zakopl. To je kripl. Nic se pryč. Bazišuk pochcanej. Ježíšmarja, kdo to tady postaví? Čoši, vydám se po cyklostezce. Vy jste fakt idioti, ne? Jste hráli jako děcka Hot Wheels? Nebo vám nekoupili Hot Wheels? Máte za to, že jste zlobili, vy debilové. Ježíšek se na vás možná tak vystral. Jedem, hoší. Kundal sloupy. 6 sloupů tady dej. Dívej se, typek, jak se vysekal, jedu do piče. No po mně, musím se schovat ve vesnictví, jdu po cyklostezce, teda jedu. Tak hezky, ta je ladná, skurvený koloběžky tady, teda kolotoče. Trefím jediný sloup na poušti, co tady existuje, to je fakt kokotina.